Ahoj všichni, vítáme vás u dnešního videa, neboli spíš vlogu. No, Nebo ne vlogu, prakticky ale vůbec. Vůbec, ale měli jsme v plánu natáčet i vlog, ale to se nepovedlo. Jo, no, ale aspoň... Ano? Tak jsem zakraval, ale... Jo, když tak se omlouvám, tady ta bílá věc, vidíte to? Jo, tady? trošku je tam To je vidět. stojan prostě, jo, omlouváme se, že to tu bude po celý video, ale jinak jsme to zařídit nemohli. Jo, no a dnešní video bude teda House Action. Spolupráce to není, ale jestli by... Není, ale kdyby jestli by chtěli, tak my určitě. Jo, my jsme Nání. Já nevím. Halo, A pokud action. chce spolupráci i Caprisun, jsem tady já. A já taky. Caprisun je super, To je, no. ale to jsme se zase dostali úplně jinam. Jo. Většinou jako Spable s Hudvínkem, kdo znáte, dejte like. Jdeme na dnešní video a začneme, čím začneme? Tak Asi penálem, ten jsme měli první. Jo. Takže, Tak ještě musíme tohle ukázat. jo, je to, Tak jo. máme Tak tady, pojď jdeme dál. dobře. Ať nepřekážíme ve videu. Máme tady teďka back to school věci, takže, Prostě potřebujeme 10 do školy, tak dobrý. jo, Teda netěšíme se, ale... Doufám, že jste si všichni užili prázdniny, že vás to bavilo. Jo, a můžete nám klidně nějak napsat do komentů, co jste dělali o prázdninách. Jo, když a kdyby komenty nějak nešly, tak se nezlobte, mě to prostě strašně zlobí. U Jo, některých videí to je, u některých ne. no dobře, už to nebudu okecat a jdeme na první věc. Juch! 3, Počkej. 3, 2, 1. Jo, můj tam není vidět. Takže penály. Máme úplně stejný penál do Máme školy. teda takové zlatý zipy a tak. Jo, tak ještě máme teda úplně stejný penál do školy. Jo, protože jsme BFF. Jo, my jsme No, Nebuď uchylnej. a ty zase nejač, panu chci ohluchnout. A jo. No, Sráč, jsme oba blbí. no, takže... Já mám v oku nějaký čudlíky. Jo, to je jedno. to je, To nějak nefunguje. Počkej, pojď to. ne, počkat. Se přešteluje tady. Jo, ne, počkej, tady. Ne, tady. Je, ona to celou dobu jede. Ne, My jsme blbí. no, takže tohle to jsou penály. Prostě s gepardíkama nebo leopardíkama v tomhle já se zrovna demíznám, jak to rostomilý. No, takže nám se hrozně líbilo. Tak snad si je nepopletem. Takový hlaslo, krásný. Mají teda zlatý zip. A, A tady, vevnitř teda, já to ukážu, zevnitř jsou prostě i jednoduše černý. Žádný doplňky prostě. je to prostě nádherný. Jo, pastelky se do toho teprve budeme kupovat. Jo, to jsme v Action totiž jako jsou jenom fixy prakticky. Takže jdeme se otrhnout cedulku za 3, Já to koušu. 2, 1. Sakra. Ne, mě se otrhlo tohle. Tak já to budu kousat. Já ne, já to umím jako otrhnout, ale. Tak, 3, 2, máme to. teď. Nebo aspoň. Joj, Tak dobré. dobrý, máme to. Jo. Takže už to máme Takže hezký. takhle penály. Tak, dáme to do pozadí. Tak. Takhle budeme Co hromad. dál? Jo, tak tady máme gumy a to jsou Teda- emojis. Jo, protože jsou Jo, pardon. My jdeme dozadu. To jsou emojis, voňavý gumy, takže... Můžu super. první? Ne, uděláme to zase společně. 3, 2, 1, teď. Tak počkej. Martin spadnul. Chtěl by to bylo vidět takhle. Jo, takže... Já mám takovýhle malinová vůně. Takže Vicky má malinový. Oh yeah! S unicornama. Jo, oni jsou strašně hezký. Mně se tenhle obrázek nelíbí, upřímně ble. Tak chceš třeba vyměnit za něco? Mm. No a ještě ukážeme. Hle. Jo, takhle. A ty bys ho mám já. vyměnila? A já mám ananas. No podle toho za co? Mně se o tebe líbí hlavně tyhle dva. Nechci třeba za... Nebo citron. No klidně za citron bych to asi vyměnil. Tak jo. Tak jo, takže jdeme to rozbalit. Oh yeah. Už to padá. Já to budu dělat zase na kameru. Já v tom mám trávu. Já v tom mám trávu reálně. Ježiši, tak to voní krásně. Čuchněte si lidi. Počkej, kde to je? No. Čuchněte si. Kdo je? Čuchaj. Ježiši, já to už chci. To je tak... Lidi, ještě tady k tomu si čuchněte to. Čuchaj. To voní, Krásně. to voní nádherně. Obal. Takže já to zase budu dělat na video, takže... Takhle. Já budu, ona to, Já jsem prostě blbá. Vicky to bude dělat mimo video a já to budu dělat na video. rozsypala, takže... Odloupneme. Čuchnout. A teď? Tak, a už si zase tak. To je vůně. To voní jako takový ty želé v Vietnamce, v té tubičce. Jo.
Jo, tak už ti nezávidím ty svý, já se už nechci ani vyměňovat, protože... Proč? Jednoho. Ne. Ať každá máme, že jo, i tu druhou vůni. No dobře, no, tak... Citron. Kdybyste nevěděli, co mi třeba poslat za balík, miluju citrony. Celý balík citronů mi Já udělá zase radost. miluju ananas. Já zase miluju ananasy Ananasy já taky, ale hlavně ty citrony. Miluju ananasy a třeba kokosy, jo, takže jestli byste někdy sehnali Teď kokosy. nápověda. Brambora. Jo, a budeme vám... A potom nějakým videu to odhalíme úplně. Ale až budeme mít Instagram, jo? Ne, i bez Instagramu. To jo, ale... Hlavně na Instagramu. Dobře, no. Takže, teď si ukážeme gumy všechny naše. gumy. Tak ještě to chvilku vyměníme, jo, aby to... Je. Tak, Takže každá jednu, vyber jednu. Ejme. Protože říkám moje jméno na YouTube. Co? Vicky začne. Ano. Ne, každá vezmeme jednu a ukážem to. Jo. No, tak dělej. Tak vem jednu. Jo. Takže Tak já tady já ukážu losu. citron. A já mám takový toho jednu ještě. Jo, no, hrozně hezký ten jednorožec. Jo. Citron bude můj. Tak, takhle. Do pozadí. Jo, jdeme do pozadí takhle. Hele, ono to drží ten jednorožec. Dál. Takže dál. Tady mám opici. Já mám takovýhle prostě vítězství. Oh yeah. Já mám takovou opičku. Nemám ráda opice, protože moje ségra je opice. Jdeme do pozadí. Tak dál. Tady máme třeba srdíčko. Už to ostří. Což je krása. Jdeme do pozadí. Voní? Jo, hrozně do voní. Je to fakt strašně miluju. krásný. Tyhle Dál, můžeme? jo. Tady mám nějakýho ovocného sultána, nebo to je. Tohle emoji vůbec, no tyhle ty emoji vlastně ani neexistují, ale... Jako, počkej, nějaký snad jo? Jo, ale jako ne s tím, třeba tohle to existuje, ale s tím ovocem A potom tohle ne. taky. Jo, ale s tím ovocem potom ne, jako. Jo. Jo, tak šou, ukazuj. Jasně, tak já jsem teda ukazovala tohle. To teda bude její. Tak dá. Do pozadí, počkej, to dám tobě. Díky. Tak dál? Takže máme Ne, tady spadla. sultán. Jo. Máš to bordel. Jo. Takže dál tu mám dalšího jednorožce. A já tady mám... Nějaký růžový ananas. Unicorn. Tenhle se mi strašně líbí, s tím nebudu gumovat. Dáme ho k unicornovi. Tak. Můžu poslední? Máme tady tadout. Motýl. kokos, jupi. Já miluju kokosy, takže... Třeba kokosový miniko, jestli bychom mi někdo mohl poslat. Jo. Nemůžu ho sehnat. Takže mě citrony, kokosy. I když já jsem úplně strašný milovník malin, takže... Dál tady mám ještě já gumy, takže já vám je ještě ukážu, když jsme u těch gum. Já teď když se budu nudit. Dobře, takže. Tak. Jsou takovýhle gumy z Action za 12 korun. A jsou fakt jako dobrý. Jsou dobrý a mega dobře gumujou. A pak já mám ještě takový želvičky. Jo, já mám taky želvičky, ale už nevím, kde, už mám asi pošumáraný, ale... No, takže tady jsou takhle... A Tulenci. další. Ne, počkej, Rajče! ještě rozbalit. Jo, tak viděl jste to rajče, jestli ne, tak vám ho tady ještě... Ukážu znova. Vicky, ukážu znova. Ach jo. Rajče! Lítající rajče. A teď to jdeme rozbalit, ale nevím, jak to rozbalit, takže... Tak já tam zatím budu dělat blbosti na kameře. Jo, my chytrý... Jo. My chytrý jsme si fakt jako na unboxingu nezali nůžky. Já, my jsme blbí. My jsme chytrý. Jo, strašně. Hrozně chytrý. Tak už nemusím dělat blbosti? Ne, Ach jo. to by to bavilo. To je moje improvizace, víte. No, asi. Profík malňová vůně. A fuj. Kde to voní? Mě voní víc ta moje teda. Ty, Se to sype, jupi. jako, a to je fakt úplně jako ty prostě pitička od toho jednoho. Zary, nechceš, aby jsme měli každá dvě? Jakože nevím, jestli bys chtěla úplně tyhle, ale... No, já bych chtěla tu modrou a fialovou. No jo, jako mně se tyhle barvy líbí. Tak To je jo, melon. tak každá budeme mít dvě. Melon. Super. Tak každá budeme mít dvě, Tak do aby jsme zase pozadí. měli stejný. Já počkat, ono to není vidět. Takže takhle. Tady. Takže takhle, tady to dáme třeba do pozadí. No, tak třeba sem, no. Je. Skvěle. Tak můžeme třeba tohle? Takhle, tu lence. Tohle? Jo.
Teď 3, 2, 1, teď. No, takže mám takový ořezávátky. Co teda dvou stran, tady je to větší, tady je to menší. A A teda nějakým způsobem se asi dají i otevřít, ale to teda vůbec jo, takhle. nejde. Jo. Mám to vnitřek. A teď, když to otevřete, tak to jako vevnitř. Je to prostě ořezávátko se zásobníkem. Pardon. Možná si třeba někdo z vás říká, proč nemám stejný, jako má Amy. No, prostě nechcem všechny stejný protože věci, prostě, jo. a navíc já moc nemusím růžovou a zrovna tahle fialová, to patří mezi mý oblíbený barvy. Jo, já mám taky ráda fialovou, ale Už je to bez cedulky. tahle ta růžová, to úplně tady miluju. kus cedulky. Nemám ráda nějaký svítivý, ale Jako právě to takovýhle fakt světlý miluju. jsou hezký, ale Jo. já jsem chtěla mít originální. takže takhle máme obě dvě ořezávátka. Čekaj, dáme to takhle tím logem. Paš takhle, prosím tě. Oh yeah. Tak jo, do pozadí. Tady jsem tady. Jako. Jo, jasně. Tak počkej, tak si můžeme dát takové ty tulínky. Jo, to je dobrý nápad. Ne, to je ořezávátka. Jo, tak jo. Nebo jednoho to líbí. Ježiš, pardon, to tady prostředěláváme. Takhle bych to dala. Jo. A jak to máme neměněný, to je dobrý. Jo. Jo, ono to moc není. To nevadí. Nevadí. Dobře, tak jdeme na další věc. Tohle? Jo. 3, 2, 1, teď. Deníčky prostě jenom bílý. Bílý deníčky do školy, Takhle jo, s aby gumou jsme a mohli prostě všechno takhle spolu naplánovat. listování. Takže koukejte, pojí se teď k tomu takhle. příběh. Může ho říct, Zore? Jasně. Co, prosím, Vicky? Zory? Může ho říct Vicky? Já mám přezdívku Zory, protože... Jo, ale ona nechce, aby se jí tou přezdívkou Ano, říkalo já to někde nemám ráda, ale víte proč? No. Ona existuje knížka Zora cestovatelka, což je slepice a já jsem zjevně slepice, takže mi říkají Zora. No, takže ona je Zora, prostě její přezdívka, ale... Ale já to nemám já to fakt jako strašně nesnáším. Takže abyste se nedivili, že jsme tady odhalili nějaký její jméno nebo něco takového. To v žádném případě, to bychom si netroufli. No. Takže Vikinka... Já jsem Vikinka, já nejsem Mimino. Dobře, takže k tomuhle se pojí příběh Vicky. Vicky, můžu to říct? Jo. No, děkuji. Já zatím budu improvizovat. Dobrý, ale abych tomu... No dobře. No. No, takže k těm vlastně deníčkům se pojí příběh. Veliký příběh. No, takže my jsme hledali nějaký deníčky, jakože k těm penálům, aby se nám hodili zároveň. Jo, ty ořezka jsme k tomu neladili, ty jsme vzali až úplně nakonec, když už jsme odcházeli. No, takže... Ježiš, jo, To je jedno, nehřeš to. Dobrý, teď zase na tohle chci, abys... Dobrý. No, takže jsme tam hledali nějaký deníčky, který by se nám hodili k těm penálům a bylo by to prostě hezký, růžový, jo, chápete? No, ale žádný jsme tam nenašli, takže jsme tak objevili tohle ty bílý. A domluvili jsme se, že takhle odevře. Když takhle odevře, tak sem si můžete něco namalovat. A ono je to totiž takhle, koukejte, prostě průhledný, vidíte? Jo, ono je to prostě takhle průhledný. A kdyby jsme si sem něco namalovali, tak by to pak bylo třeba růžový, jo? A hodilo by se nám to k těm penálům. Takže my to dám třeba takhle sem. Jo, takže tak. A je to prostě obyčejný linkovaný deníček, jo? Abyste se nedivili, že ona mi říká tak, jak to nemám ráda. Oni mi to prostě říkají většina ve třídě, takže ona prostě to taky mi někdy omylem řekne. Jo, neřešte tenhle výbuch, prosím. Ti popadaly všechny gumy. Mě taky, ale já to mám všechno naopak. Ne, ale to by myslím. No to nevadí. Tak, teď můžu já zvlášť, nebo ne? Jo, nebo ty jdi, ty toho máš víc. Dobře, tak Ona toho má víc, protože měla víc peněz. jo, tak já asi vám ukážu tady ty mystery gumy, nebo ne, to není guma, to je prostě taková postavička, jo. A dá se s gumová. ní gumovat? Ne, nedá právě. Jako nedá. Nedá, Ale to ona se to spíš rozmaže. Ono se to rozmaže celý, to, když gumujete, ale je to takový ten guma materiál. No, je to prostě guma materiál. Vypadá to jako guma. Jo, přesně. Přestaň. Vicky, no. No, takže jdeme se společně rozbalit a uvidíme, co tam budeme mít, jo. Takže uděláme osmer. Stejnou. Sakra, už zase. Ukážeme plánek. Jo, počkat, musíme udělat. Tak já to počkej. No tak já to už ani nebudu
rozbalovat, ukážu vám tu celou postavičku. Tady je pláneček. Pardon. Já už tu postavičku mám. Ještě takový. Takže takhle vypadá celá. Tady je pláneček celý. Hezký. Jo, takhle. No, takže já budu zase, jestli by o to, Tak to můžeš někomu, jestli by o to někdo měl můžeme udělat zájem. soutěž na někde. Jo, klidně, jestli by o to někdo měl zájem. A nebo, O takovýhleho lvíčka. Tak klidně pište. a prosím. Nyní nás teď budete od kolikátýho, řekněme, od třeba Co? od 7. září ten náš odchod je do parku, jenom to tak jako. Tak od 7. září nás můžete asi jak obden, tak 7. září určitě. Budeme v parku na Santošce, jak se ten park jmenuje, co to je? U Santošky škola. Na Smíchově. Prostě je tam taková škola, pak je tam kostel a vedle toho kostela je park. Já nevím, jak se to tam jmenuje. Vůbec. Tak my to teď jdeme zjistit. Tak teda park Santoška, takže tam nás budete moct potkat. Kdybyste viděli, tak vy vejdete. Pak jdete po takových schodech nahoru a tam je taková cestička doleva, jakoby z vašeho pohledu. A vlevo na první lavičce budeme my a tam taky, kdo bude chtít toho lvíčka, tak tam přijďte. My si napíšeme vaše jména na papírky a to jméno, který vylosujeme, tak dostane lvíčka. Nebudeme u toho podvádět ani nějak, že jo? A ještě tam teda odhalíme další tajemství naše. Jo, jasně, chápu. Takže určitě 7. září a pak asi 6. tím si tak, jo, 7. 6. asi tak od 7. řekněme do 15. tam budeme určitě třeba. Jo. A pak už to budeme asi tak obden nebo obtejden. Jo. Prostě nás tam můžete potkat kdykoliv. Ano. My jsme prostě úžasný, takže. Tak kdo to má daleko, tak asi určitě toho 7. nebo 6. Jo. Pokud máte volno. Když tak teda doufám, že to nějak stihneme. Takže teď Jo. jsme sice úplně vybočili, ale to je jedno. Prostě od 7. září do 15. choďte do parku Santoška. Asi tak nějak. No. Lvíček? Nebo takhle. Soutěž o lvíčka bude asi, řekněme, ne 6. sakra, proč říkám 6. No 7. No právě, a proč říkám 6. Nevím. Jo, jestli ještě bude mít čas, jo, tak ještě vám to vyřídíme při tím videu, jo? No, v nějakém shortu. Prostě sledujte No, ale tenhle prostě kanál a tyhle informace tam 2 dny potom, co tam budeme, to pak ještě řekneme. Ne, to řekneme ve videu, ale o lvíčka se prostě bude losovat asi tak 2 dny potom, abychom si nahnali nějaký lidi. Jo. Fakt doufáme, teda nemusí tam být, že jo, jenom naši fanoušci, prostě tam budeme veřejně. Tak doufám, že aspoň někdo z vás přijde. Kolik tě sleduje lidí? Hele, mám odběratelů 31, tak už? Konečně, tohle je speciál, prosím. Jo. Takovej zajímavý. Oh yeah. Protože je to takový, proč nehejbám s koním? Oh yeah, tady bylo prázdno, strašně se omlouváme. Protože je takový netradiční video, jo. Takže tohle jsme ještě nedělali. Takže děkujeme vám strašně moc za těch 30 odběratelů. A tohle není konec, ne. Ne, jenom taková vsuvka do toho. No, VIP. Kdo dává pozor, uvidí. No, takže vážně vám strašně děkujeme za těch 30 odběratelů. No, možná už víc. Přes 30 prostě. Protože je to fakt jakože, není to... Jako na začínající youtuberku je to dost, někdo se prostě nedočkal ani těch 20. Jo, no, protože před chvilkou jsme měli třeba 15 jenom. Jo. Se ještě pamatuju, jako. To bylo tak před měsícem. Jo, Teď to strašně rychle roste, Jo, takže fakt děkujeme za odběratele, no za vás prostě, že nás vlastně sledujete. Takže. Já jakoby, mě strašně mrzí, že většina z vás prostě sleduje jenom ty shorty, ale my se tady s těma prostě velkýma videama patláme, někdy to je hodina, někdy víc a prostě vy se na to pak nekoukáte a nás to strašně mrzí. Dobrý, už točíme 20 minut, tak šup. Jojda, omlouváme se. Dobrý, jdeme tak- na další věc. Tak, Teď ty. No. Teď ty. jo, teď já. No ale já už pak nic nemám. No to ještě jedno. máme ty. Takže já mám bělítko. No, tak prostě obyčejná věc, prostě do školy. Takže jdeme asi. Rozbil na kameru. Ne, ještě trošku. Oja. No, vlastně to vůbec nerozbilo až na kameru, ale... Ale já se snažím, protože dobrý, teď to snad nějak vypadá.
Kurva. Sráč. Já mám strašně prostě. A já si Nemluv na videa, sleduju to malé děti. Jo, když tak děti, prosím, neptejte se rodičů, toto znamená. A tohle slovo jste nikdy neslyšeli, to pak poznáte, až budete starší. Jdeme bělit na podlahu. Jo, ne! Ty jsi fakt. Tady dolů. Co to je? Umíš s bělítkem. Reálně umím, ale tohle to je nějaký retardovaný. Jo, a mimochodem. Co to je, Sofie? No, Co to je? bělítko. Reálně bělítko. Vado, to vím taky. Reálně to je bělítko. Kdo volal? Jo. Počkej, za chvilku. Neřešte, prosím, lidi. Za chvilku se máme. Tak rychle ještě. Tak, Jo, rychlovka, tohle. jo, tak já si to musím sundat. No. Týdin. Já to musím s tímhle něco udělat, Sofie. Dí zase říkají Sofie, protože zase existuje něco takového. My máme prostě takovýhle přezdívky. Jo, máme prostě normální jména. Který vám neřekneme. No, Ale jo. prostě existují různé pohádky nebo knížky, nějaký pro mimina, kde jsou tyhle jména. Třeba ona má podle Sofie první. Jo. No, já jsem na to jako malá hrozně koukala a podle toho mi dali přezdívku, jo. Jo. Ale teďka už se na to jako moc nekoukám, takže už taky jako... Halo, poraď mi. Ale samozřejmě Co s tímhle? Nevím. Samozřejmě naše pravý jména no, možná někdy. Ale až vám budeme hodně věřit. No, prostě neřekneme. Co s tímhle? To je úplně... Takže jdem, no to je To je jedno. rozbitý. To je jedno, neřeš to. Já chtěla bělit. Au. Tak jdem na další věc. Kurňa. Točíme video. 3, 2, 1. Fuj. Takže jsou takovýhle náramky, náhrdelníky. Nejsou to BFF, ale máme stejný, takže to je jako BFF. Berem. Je tam takováhle jakoby kapička, jestli to vidíte. Prostě tak, z dálky to zkusíme víc. Jo, prostě takovýhle kamínek. A jsou na tom, no. Jo, takováhle. A jsou na tom Takovýhle kamínek. A pak ještě... Se rádi za to, takovýhle kroužky jsou na tom prakticky. Jo, lidi, prosím vás. Takovýhle řetízek je tam. I když lidi prostě od začátku školy choďte do parku, asi nebudeme čekat na sedny. Jo, když tak lidi, poraďte mi, co s tímhle. Počkej, já vím, co s tím. Jako, co s tím, sakra? Jdeme vás ušmikat. Jo, co dělám? To vůbec nebělý prostě. Prostě rozběli. Jo. Takže to mám prostě takhle nechat, jako. Ne. Ale ten papír není moc dlouhý. Něco delšího, tohle. Ty budeš bělíš na podlahu. Takže já nesmím bělit na podlahu. To se vyřeší potom. Tady. Jo, už se to zkracuje, dobrý. Co? Co? Co za klidí? Co to je? Prosím. Co to je? Počkejte, já možná vím. Protože ty jsi to tady taky úplně rozbila. Ty jsi to tak... Dobrý, nebudem to řešit. Takže máme tady další věc. No tak tam je díra, to teďka nevíš, protože točíme haul. Co? Kurňa? Nebo ti budu začínat říkat Zory, což se ti nelíbí, tvoje nádherná přezdívka. Já vím, co s tím možná. No Ne, nevím. tak teďka neřeš. No Když tak teďka já vám ukážu ještě věci, co jsem se já koupila. No takže pak tady máme takovouhle masku s tukanem. Potom jsem si koupila po dlouhé době, jsem na ně koukala, asi když jsem dvakrát jsme byli. Ale dá se s tím bělit. Dvakrát jsme asi byli v Action a já jsem na ně koukala a je to ten obrovský skicek. On se ani nevyjde do záběru, jak je velký, jo, ale on je takhle oproti minuce, no možná takhle velký. Ještě obrovský. Jo, je prostě obrovský. Oj. Takže je to takovýhle skicek s tvrdýma papírama. Jo, pardon. A nebo možná... Já se dělá na rajčeti. Rejče. Tak. On
se fakt nevyjde ani do záběru. Jak to? Jo, tak takhle vám ho ukážu. Takovýhle obrovský skicák, jo. A pak ještě jako doplněk, tady ty desky na angličtinu. Takže lidi, prosím vás, ještě rovnou v tom parku. Kdo ví, poraďte mi s tímhle. Jo. Já to tam vemu s sebou, vemu papíry a pomožte mi. Třeba někdo. Jo, ale počkat. Třeba tam fakt někdo bude. Oni nás reálně jako uvidí a můžou to vykecat, jak vypadáme. To je jedno. Dobře, reálně. Nebudeme tam ani říkat své jméno, jenom svoji přezdívku. Takže prostě tak. Za hlad nic nedáš. To je jedno. Takže ještě moje nepovedené, tak. Krása. Takže poraďte mi. Johoj! Nechoďte do Pepka pro Bělítka, stojí to za prd. Dobře, tak to bylo konec našeho halu. Doufám, že se vám video líbilo. A Pokud ano, tak můžete dejte like a odběr. A jako my neloudíme jakoby to, ale prostě byli bychom rádi, kdyby jsme se aspoň někam dostali. Jo, prostě. někam třeba, a ty videa nebyly k ničemu. To odběratelů bychom mohli dosáhnout. A to by byl giga. Třeba tak do roka. Jo, takže dáme si takovou challenge Jako, lidi. já natáčím už rok a půl aspoň. No, tak dáme si takovou challenge lidi. Do roka zkusíme dát 100 odběratelů, jo? Teď máme nějaký. A když se to nepovede, tak se nic nestane. Jo, nic se nestane, ale jenom nás to bude mrzet. Můžeme to zkusit dát. Takže teď budeme skoro pořád vydávat videa. Jo, takže no každý den může tady Vicky vydávat shorty. Ne, já nemám nápady na shorty. Ne, tak tam jenom třeba budeš ukazovat svý koně v každém shortu, nebo třeba, nevím, něco s tím. Ne, tak obden budeme natáčet někdy já sama, někdy spolu. Jo, tak prostě pokusím se natáčet co nejvíc. Takže zkusíme si dát tu challenge do roka 100 odběratelů. Prosím, pokud se na tohle video koukáte, tak se zkontrolujte, jestli už to dali odběr, tak se ho zkontrolujte, jestli ho třeba YouTube nezrušil. A zvonečky si dávat nemusíte. Jo, ale jestli, to je, no prostě nevadí. Zvonečky jsou na vás těší. No a jestli ještě tady odběr nemáte, tak ho určitě dejte. Už se tady bavíme pořád. Byli bychom moc rádi. Takže doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště. Pa, pa. Ahoj.